Zvládneme z té cvičit trošku přes pranou. No, malečko. Těžký. Co to je? Těžký. Co, tohle to modrý? Ne. Co, Marta? To postavička? Jo. To je takovej... Když děti malí nechtějí cvičit, protože se bojí, že to bude bolet, tak jim ukazuju, jak se ty nohy můžou hýbat. Zkusí? Můžeš to zkusit, pojď, že? Ale nohy ne, hlava se nehýbe. Jenom ruce a nohy se hýbe. No. Zpívající mísy. Já na ně ještě úplně hrát neumím, ale můžeš podívat. Tak. Takhle no, ale musím se to naučit, ještě jsme na to nepřišli, jak se to dělá. Ty budeme potřebovat. Ale dneska si je prohlídne, poslechneš a pustíme se do toho, no? Dobrá. Budeme je potřebovat. Ale na konci možná. Co to je? Tohle? Na motra. Tohle? To jsou Martí hodiny. Podívej. Přesýpací hodiny a ten písek se přesype ze zhora dolů. A až se přesype dvakrát, tak víme, že můžeme mít hodinu. Tohle? No, 20 minut. 20 minut? 20 minut se to přisypá. Tohle znáš? To už tady bylo? Jej, to si můžeme nechat puštění. No, to budeme přesně mytlat. Položíš, tak to nehraje. Takhle to hraje, ale tak, když to postavíš a když to položíš, tak je to potichu. A musíme to zase postavit. Jako pršo. No. Hodně pršo, rychle. A to pršo. Včera jsme zmokli, no. Včera jsme strašně zmokli. Rychle, na ozdob se nechváčka. Tak. Pustíme se do toho. Yeah.